Je možné být šťastný v nedokonalém světě? Je to možné, protože nezáleží na tom, jestli je svět dokonalý nebo ne. Měli bychom ho správně používat, aby jsme ho napravili. A stali se tak partnerem Stvořitele, potěšili Stvořitele. To znamená, že když dosáhnete tohoto stavu, vidíte, že ve skutečnosti na světě není žádné neštěstí. Je to paradox pro náš systém vnímání. Ale když začnete cítit vyšší svět, bez relativního přenosu informací do našeho světa, začnete vidět, že je na světě pouze jedno vyšší světlo, které naplňuje vše a že na tomto světě nikdy nebyly žádné problémy a neštěstí, nic.